Myslíte si, že máte mizernou práci? Zkoušej si cirkusový číslo, ano? Máte pocit, že vás kolegové neberou? Ty potřebuješ novýho parťák. Já budu jeho parťák. Co bys rád, frajere? Máte odpor k pracovním stejnokrojům? Mně to těsně sekne. Vážně bych ráda šla s váma. A občas toho máte až nad hlavu. Přežar mě! Tak to nejste sami. Máte moc zajímavou práci. Muži v černém. Od 25. května každý pátek večer na Nově.